oněch časech, kdy pro Evropu neexistoval ještě žádný nový svět, zapadalo slunce na západě v Oceánském moři, na nějž se neodvážil vyplout žádný člověk. A za ním již bylo pouze nekonečno. Kryštof Kolumbus si zapsal tato slova do svého deníku dříve, než objevil nový svět. Zdejší Tainové nazývali svůj ostrov matkou všech zemí, neboť ho považovali za nejkrásnější ostrov v celém Karibiku. Ten, kdo dnes přijede do Dominikánské republiky, ten se cítí jako v ráji. Dlouhé osamělé zátoky, pláže lemované palmami, jemný, bílý písek. Kolumbus si zapsal do svého palubního deníku zprávu o šťastném pobřeží a dal tomuto ostrovu jméno Hispaniola. O 500 let později se stává Dominikánská republika, která se o ostrovní území dělí z Haiti, cílem nespočetných turistů z celého světa, toužících po slunci, moři a odpočinku. Pro mnoho návštěvníků je pláž také hřištěm i zábavním parkem s širokou nabídkou nejrůznějších aktivit. Turistická centra s nabídkou all inclusive lákají velkým množstvím nabídek nejrozmanitějšího využití volného času. V Punta Cana se řadí jeden hotelový komplex vedle druhého. Zcela odpovídající je slogan z prospektu. Pro každého se něco najde. Pro starého, pro mladého, sportovce i lenocha. Hotelová zařízení se chlubí perfektní organizací. Kdo se nudí, sám sobě škodí. Například je možné vyrazit na pláž v malých skupinkách na elektrických čtyřkolkách. Pobřežní pruh na východě ostrova je jednoznačně vyhrazen paušálním turistům a je v Dominikánské republice považován za turistickou oblast číslo 1. Komu se snad zdá $40 za půl hodiny jízdy na jetski příliš drahé, tomu se naskýtá jiná alternativní možnost plachtění teplými mořskými vlnami. Výlety jsou zcela přizpůsobeny přáním paušálních rekreantů. Přesně jako tento výlet při západu slunce, při kterém lze nejen snít, ale i popíjet. Národní nápoj Dominikánské republiky, rum, nesmí nikde chybět. Legrace musí být čím vyšší procento alkoholu, tím lépe. Teplá a průzračná voda Karibiku láká ke šnorchlování. A komu nestačí ani to? Není problém se třeba pod vodou i napít. Kořalku však zde nahradí stlačený vzduch. Nespočetné potápěčské základny nabízejí vše, od kurzu pro začátečníky až po speciální túry, jako je potápění v jeskyních, ve vracích a nebo noční potápění. Pod vodou nacházejí potápěči svůj ráj, pestrý svět, bohatý působivou, divokou, krásou nejrůznějších druhů tropických ryb, mořských hub a korálů. Dominikánská republika zřídila před několika roky podvodní národní park Parque Nacional Submarino La Caleta. Kdo chce, může vyzkoušet svoje první pokusy pod vodou v bezpečném a mělkém bazénu. Zkušení učitelé potápění poskytují vždy ochotně nejrůznější tipy a pomocnou ruku. Již nejeden nadšenec objevil v Dominikánské republice svoji novou vášeň v Poseidonově podvodní říši. Ovšem i nad vodou je možné se díky tomu správnému pití báječně bavit. Vždyť all inclusive znamená všechny nápoje zdarma. Mokro. Ze shora i ze spodu.
Pro početné návštěvníky je to správné vyjádření karibských prožitků. Milovníci vyhřátého písku a procházek po plážích se zde dosytosti mohou oddávat tomu správnému odpočinku. V délce více než 50 kilometrů se zde řadí překrásné písečné pláže jedna za druhou a jeden hotelový komplex vedle druhého. Na břehu najde turista v malých, na sebe nalepených obchůdcích bezpečně ten svůj správný suvenýr. Počínaje alkoholem a konče světoznámými doutníky. Každý hotelový komplex je individuálně zařízený, ať se jedná o pohádkový zámek anebo chrám luxusu. Perfektní vzhled hraje všude velmi důležitou roli. 2 000 turistů je k dispozici 1000 pomocníků, kteří se starají o hosty. Většinu z nich však hosté během svého pobytu ani nezahlédnou. Pokojská vydělá za měsíc přibližně 300 euro. V zemi, kde je jinak jen velmi málo práce, poměrně dobře placené a proto i hodně žádané zaměstnání. Karibské zvuky lákají k bohatě prostřeným švédským stolům. Vše je zcela perfektně zorganizováno. Sýr z Francie, losos z Kanady a šunka z Itálie lahodí očím i ústům. All inclusive znamená také nepřetržitý přísun potravy od 18:30 do 22 hodin. A ještě i potom je možné pojídat malé jednohubky, jen aby nikdo nešel do postele hladový. Již nejeden návštěvník zde ztroskotal se svým dobrým úmyslem, že by o dovolené mohl třeba i zhubnout. Po jídle se večer zdá být delší než nohy zdejších ostrovních krásek, které se na nesčetných jevištích ukazují v pestrobarevných kostýmech ze své nejlepší stránky. V místních diskotékách lze protancovat noc až do jitřního rozbřesku. Polechtání nervů v sedě. Téměř každý hotelový komplex má své vlastní hrací kasíno se známými hazardními hrami, ruletou, blackjackem a všude přítomným jednorukým banditou, hracími automaty. Ovšem i zde to občas znamená rien va plus, konec sázek. Začíná nový den. Vedle hotelů se službami All Inclusive existuje ještě jeden, zcela odlišný svět. Země a její lidé. Jen velmi málo hostů opouští své hotely, aby objevovali tuto zemi. A to buď s organizovanými exkurzemi, anebo na vlastní pěst. A přitom je v Dominikánské republice, v malých městečkách a na vesnicích lecos k vidění. Na těchto výletech může náhodný návštěvník, který se jen letmo ponoří do světa ostrovanů, vstřebávat rytmus karibského způsobu života. Pojem času zde má úplně jiný význam. Velká část obyvatelstva již žije ve městech. Přesto však zůstávají početné, daleko roztroušené vesnice oporou národa. Domácí obyvatelé jsou převážně míšenci, potomci Španělů i jiných evropských vysídlenců a také Afričanů, kteří po statisících museli pracovat jako otroci na polích s cukrovou třtinou. Z původních indiánů žádný nepřežil příchod Španělů v roce 1492. Díky zavlečeným nemocem bílých dobyvatelů a nepředstavitelným útrapám byli 40 roků po příchodu Kolumba zcela vyhubeni. Ostrované jsou přátelští a dobrosrdeční lidé. Pohostinnost je zde ještě velmi vysoce ceněna. Ostych je jim cizí. Školní systém byl dlouho zanedbáván.
Teprve několik roků existují školy i na vesnicích. Přesto 20% obyvatelstva neumí ani číst, ani psát. Státní školy jsou špatné. Existuje sice povinná docházka, tu však nikdo nekontroluje. Někteří rodiče proto raději posílají děti za výdělkem jako čističe bot. Soukromé školy si může dovolit jen málo kdo. Přitom však bez školního vzdělání není možné najít práci. Mladé ženy nacházejí práci v nejlepším případě jako služky, muži na polích. Výdělky jsou špatné, peníze sotva stačí k přežití. V Dominikánské republice téměř každý sportuje a nejraději se hraje baseball. Nejlepší z hráčů hrají dokonce v Lize Spojených států. Životní sen většiny mladých chlapců a mužů. Lidé žijící na venkově jsou zcela soběstační. Chlebovník roste v každé zahradě. A i jiné rostliny, jako například papája, nevyžadují přílišnou péči. Kakao bylo objeveno mexickými Aztéky a bylo zde později vysazeno. Kakaová jádra jsou uložena ve sladké dužině. Káva patří k nejdůležitějším vývozním produktům Dominikánské republiky a také se za tímto účelem hojně pěstuje. Mnoho venkovských obyvatel má své vlastní kávovníky před svými domovními dveřmi. Komu se naskytne příležitost, ten by v žádném případě neměl v takové výzce odmítnout pozvání na hrneček vlastnoručně sklizené, rozemleté a čerstvě upražené kávy. Kávová ceremonie se stala pevnou součástí mnoha organizovaných výletů. Bei dem Rauch muss man ja nicht reichen. Es wird automatisch schwarz. Also, wenn Sie von dem Kaffee nach Hause mitnehmen möchten, für 30 Pesos können Sie diese Paketchen kaufen. Pro domácí obyvatele jsou návštěvy turistů vítanou příležitostí při výdělku několika pesos. V těchto jednoduchých chatrčích, které jsou postaveny z palmového dřeva, příliš mnoho luxusu nenajdete. Na venkově nachází práci jen málo kdo. Oficiální počet nezaměstnaných je vyšší jak 30%. I ten, kdo má práci, musí s penězi dobře hospodařit. Průměrný plat se pohybuje od 5 do 20 euro na den. Po organizovaných výletech turisté opět velmi rychle zmizí. Většinou jim zůstane jen krátký zážitek z pohledu do cizího světa s jeho ranami a bolavými místy. Autobusem, lodí anebo džípem lze dorazit na osamělé pláže s palmami, do jiného světa, jakoby plného hmatatelných snů, které však přesto nejsou příliš vzdálené od přeplněných pláží hotelových komplexů. V životě jsem neviděl něco tak krásného. Asi takto, anebo nějak podobně se měl údajně vyjádřit Kolumbus poté, co vstoupil na Hispaniolu. Možná právě při pohledu na zátoky lemované nádhernými palmami. Ryzí ráj, ve kterém zřejmě vůbec nic nechybí.
Dokonce i místní rybáři mají radost z práce. Nedaleko pláží leží malé restaurace, které také nabízejí jednoduché hostinské pokoje. Ranč Narancha, neboli pomerančový ranč, leží schovaný v idylickém prostředí v blízkosti přístavního města Sabana de la Mar. Nápaditá architektura této budovy byla vsazena do přirozeného vodopádu. Doslova pastva pro oči. Dieser Reis, der besonders gut schmeckt, heißt Moro de Guandules. Reis, Erbsen und Kokosnuss dazu. Von dieser Region. Das heißt Minuta. Fast wie Minute auf Deutsch, eine Minute. Das heißt Minuta in Spanisch. Schmeckt sehr, sehr gut. Und Hähnchen. Ja, Selbstbedienung. Některé pochoutky pochází z velkého národního parku Los Aitises, o rozloze přibližně 200 čtverečních kilometrů. Poněkud neschůdnou džunglí mangrovníků vede jen několik splavných říčních proudů. V parku lze nalézt téměř veškerou floru a faunu Hispanioly. A také ty druhy, které se na ostrově vyskytují jen velmi zřídka, jako například tato velká volavka. Klikaté vodní cesty vedou až na pobřeží. Odtud je krásný pohled na věčně zelenou flóru vápencové oblasti a na rozpadlá přístavní mola, která nyní slouží pelikánům a rackům jako vyhlídková terasa. Zde končila železniční dráha, kterou se cukrová třtina svážela z vnitrozemí až na pobřeží. Poté, co ve 30. letech minulého století razantně poklesla cena za sladkou třtinu, přestal být transport rentabilní a dráha se rozpadla. Ve vápencových jeskyních plných bizarních stalaktitů a stalagmitů jsou stěny ozdobeny prastarými skalními malbami z dob původního obyvatelstva ostrova, Tainů. Jeskyně sloužily jako kultovní místo. Avšak ani zde, stejně jako v celé zemi, nezůstalo z původního umění Tainů, přátelských lidí, jak se sami nazývali, příliš mnoho zachováno. Dobyvatelům se podařilo potlačit jejich smích. Liány vytvářející závěsy uzavírají přístupy k jeskyním. Let nazpět do Punta Cány vede přes staré přístavní město Samana,
s mostem postaveným přes moře k ostrovu Cayo La Vigía. Cestující se z Punta Cany směrem na západ dostane do Higüey. Právě zde stojí na výsost podivuhodně zkonstruovaná Basílica de Nuestra Señora de la Altagracia. Futuristická zvonice v sobě ukrývá největší zvonkovou hru celého Karibiku, Jižní Ameriky a dokonce ani Spojené státy nemají nic podobného. Zde se člověk opravdu doví, která bije. Severozápadně od Higüey krášlí krajinu zeleň cukrové třtiny. První sazenice cukrové třtiny se dostaly do Hispanioly počátkem 16. století. Po ní následovali otroci z Afriky, neboť místní tajinové byli pro těžkou práci příliš slabí. Jenom na tento ostrov jich bylo dovezeno téměř 500 000. Přepravu nepřežilo na 100 000 otroků. Od těch dob se pracovní podmínky téměř vůbec nezměnily. Pouze dnes to již nejsou žádní otroci, kteří dřou na polích, nýbrž Haiťani, kteří většinou přicházejí ilegálně přes hranici. Výplaty jsou ubohé. Za 1 tunu posekané cukrové třtiny obdrží námezní dělník v přepočtu asi 5 euro. Jeden plně naložený vůz třtiny, tažený 6 voly, představuje celodenní práci. Dříve stejně jako i dnes se jen málo kdo podílí na zisku z výnosu. Mnoho velkých továren na zpracování cukrové třtiny je zahraničním majetkem. Pouze 3 poslední dnes ještě patří jedné dominikánské rodině. Velká část cukru se v zemi zpracovává na rum. Chudá země, bohatá země. Dominikánská republika, stejně jako mnoho jiných zemí třetího světa, je místem střetů protikladů. V těsném sousedství třtinových polí leží na rozloze 30 km čtverečních velký luxusní hotelový komplex Casa de Campo. Patří k nejlepším a nejexkluzivnějším na světě. Pokoj v hotelu stojí od $200 za noc. Z 1 000 vil je většina v soukromém majetku Američanů, jiné si lze samozřejmě pronajmout za $1000 za noc. Za tuto cenu má každý 100% jistotu, že bude celých 24 hodin hýčkán a obletován celou armádou hotelového personálu. Jenom o samotné kvetoucí zahrady a louky se stará celý zástup zahradníků. Casa de Campo, v překladu jednoduše venkovský dům. Ovšem 4 golfová hřiště dokazují pravý opak. Golfovému výtvarníkovi Petu Dyemu se v Tees of the Dog podařilo vytvořit jedno z nejkrásnějších golfových hřišť na světě. Zde si podávají dveře prominenti z oblasti filmu, showbiznisu a politiky. A to od Roberta Redforda přes Antonia Banderase, Sharon Stoneové, Henryho Kissingera, Julia Iglesia až po Michaela Jacksona. Avšak i normální smrtelníci zde mohou zkusit své štěstí za předpokladu, že k tomu mají potřebné drobné. Aby se v Casa de Campo zabránilo případné nudě, navrhl italský tvůrce kulis Roberto Coppa celou vesnici v koloniálním španělském stylu, a to v bezprostředním sousedství hřiště na velmi působivém místě. Takto vznikla umělecká vesnice Altos de Chavón. Amfiteátr pro 5000 návštěvníků pokřtil svým legendárním koncertem roku 1982 Frank Sinatra a další slavná jména následovala: Julio Iglesias, Gloria Estefan a Juan Luis Guerra. Kámen na stavbu byl dovezen přímo z Itálie. Vše mělo působit autentickým dojmem. Výskou vedou klikaté uličky. Na každém rohu objeví návštěvník něco pozoruhodného. Vodní hry, zdi plné květin, lucerny,
vyhlídkové terasy, exkluzivní obchody a přirozeně nad tím vším kamenný kostel svatého Stanislava se zdobnou zvonicí. Perfektně naplánovaný zážitek, kterému se nedá uniknout. Cesta vede dále na západ, do San Pedro de Macorís. Při pohledu na kostel San Pedro Apostol lze ještě vytušit dřívější bohatství města, které bylo okolo roku 1880 centrem cukrového průmyslu. Ovšem blahobyt San Pedra upadl stejně rychle jako cena za cukrovou třtinu na světovém trhu. Dnes podávají svědectví o bývalém lesku pouze fasády domů. Elegantní dřevěné domy se díky vlhkému a teplému podnebí a neustálým ničivým vlivem termitů proměnily v ruiny. Místní lidé to však berou s nadhledem. Ostatně chybí zde potřebné alternativy i perspektivy. Pouze v pátek večer zapomínají na všechny svoje útrapy, na tvrdou práci, anebo na nouzi a nezaměstnanost. Pak se bujaře slaví. Pobřežní promenáda Malecón se promění v jednu jedinou obrovskou párty. Tanec, hudba a mezitím všechny malé pouliční restaurace, které musí každý návštěvník určitě vyzkoušet. I to je Dominikánská republika. Zde vře skutečný život Karibiku. Další ráno je promenáda Malecón v San Pedru zcela opuštěná. Nic již nepřipomíná párty minulé noci. Oproti tomu v Santo Domingu pulzuje život již brzy z rána. Město je středem jižního pobřeží a metropolí země. Odhaduje se, že zde žijí přibližně 3 miliony obyvatel. Celá třetina celkového obyvatelstva Dominikánské republiky. Nikdo to však neví zcela jistě. Doprava se jenom velmi obtížně valí ulicemi. Kontrola neexistuje. Každý si jede, jak chce a kam chce. Člověk se až musí divit, jak málo nehod se stane na přeplněných silnicích a navíc s auty hodícími se pouze do šrotu. Prezidentský palác byl navržen italským architektem a od roku 1947 je sídlem vlády. Západně od bývalé městské brány se rozprostírá Parque della Independencia s mramorovým mauzolem Altar della Patria, postaveným na počest 3 vůdců – Sancheze, Duarteho a May. Pod jejich vedením se Dominikánská republika roku 1844 osvobodila z haitské nadvlády. Staré město, jež bylo UNESCem vyhlášeno světovým kulturním dědictvím, ochraňuje vzpomínku na Cristóbala Colóna, což je správně znějící jméno Krištofa Kolumba. Na náměstí Plaza de Colón stojí socha vytvořená francouzským sochařem Gilbertem. Kolumbus výmluvně ukazuje na západ,
kde očekával svůj vlastní cíl cesty – Indii. Za památníkem stojí katedrála Catedral de Nuestra Señora de la Encarnación, nejstarší katedrála Nového světa. Původní jednoduchou stavbu ze dřeva a slámy nahradila nová katedrála, k jejíž stavbě položil roku 1521 biskup Alejandro Geraldini základní kámen. Stavba byla dokončena roku 1544. Uvnitř katedrály září bohatě zdobené a silně zlacené barokní oltáře. Poté, co se roku 1586 anglický pirát Francis Drake zmocnil města, zneužil tato posvátná místa jako ubytovny pro svoji posádku. Zde byly také nalezeny Kolumbovy ostatky, které byly později přeneseny na jiné místo. Portal de la Fortaleza je přístupovým místem na mohutný ochos, na jehož konci se tyčí pevnost. Ochranné hradby měly chránit přístav. Zcela zbytečně. Město bylo přesto několikrát dobyto. Nad vším trůní Torre del Homenaje, obranná věž pevnosti s cimbuřími a přístupovými schodišti. Severní stranu náměstí ohraničuje socha starosty Gonzala Fernanda de Oviedo. Růžencová kaple je součástí rozsáhlé říše dominikánských kněží. Klášter byl dostavěn roku 1517 a roku 1746 byla teprve dokončena klenba střechy. Až do té doby sloužilo k zastřešení kaple dřevo a cihly. Se stavbou nemocnice San Nicolás de Bari se započalo roku 1519. Dnes je tento komplex turistům nepřístupný, za to se to tu hemží nespočetným počtem holubů. Kamkoliv se ve starém městě vkročí, všude se naráží na relikty minulých století. Trosky kostela San Francisco pocházejí již z roku 1544. Mezi veškerou hektikou a spěchem starého města lze vždy nalézt místo klidu a odpočinku. Zrovna jako zde, na náměstí Plaza de la Hispanidad. Město bylo v minulosti velkoryse založeno coby Cuna de América, kolébka Ameriky. Na druhé straně řeky Río Osama stojí procovská stavba Kolumbova majáku Faro a Colón. Celých 210 metrů dlouhé a 60 metrů široké betonové monstrum ve tvaru kříže, v jehož středu je postaven mramorový hrob Krištofa Kolumba. Jako vzpomínka na návštěvu papeže zdobí prostranství před majákem jeho papamobil. Ke zviditelnění velikářského prezidenta Balaguera museli zcela nekompromisně zmizet chudinské čtvrti města, aby se mohl za $200 milionů stát nesmrtelným. Až do slavnostního otevření v roce 1992 nechal Balaguer přesídlit 50 000 lidí jenom proto, aby se okolo majáku a parku postavila zeď. Balaguerova sestra zemřela po výstupu na věž na srdeční selhání. Obyvatelstvo proto mluvilo o fuku Kolumbově prokletí. Přístav v Santo Domingu je nejdůležitější branou do zbytku celého světa. Odtud se vyváží většina exportního zboží, cukr, nikl a káva. A sem také přichází z celého světa zboží určené pro tuto zemi. Právě s ním se na nákupní pěší zóně na ulici Calle El Conde setkávají turisté, kteří ho opět vykoupí a potom odvezou zpět na původní místo. Skutečný oběh zboží. Ten, kdo navštíví Santo Domingo, by v žádném případě neměl propásnout možnost podniknout výlet do Mercado Modelo. Zde najde každý svůj suvenýr. Lhostejné, jestli nápaditý a originální, nebo jednoduše pouze kýč. Všude se line vůně kávy, parfémů a koření. Kdo má rád exkluzivnější věci, ten by měl navštívit Jantarové muzeum.
Dominikánská republika je známa svým jantarem. Na žádném jiném nalezišti světa nelze najít takové množství hmyzu zachyceného v jantaru, který zde zůstal zakonzervován po dobu 30 milionů let. Z některých nálezů se podařilo dokonce izolovat bakterie a po milionech roků je opět probudit k životu. V blízké brusírně drahých kamenů se nevzhledné kusy kamene mění v tolik žádané kusy šperků. Polodrahokam Larimar lze nalézt pouze v Hispanole. Ložiska byla objevena teprve v 70. letech minulého století. Brusič drahokamů tehdy spojil dvě slova dohromady, křestní jméno své dcery, Larisy, a španělský výraz pro moře, mar, kvůli jeho modré barvě. Tak vzniklo jméno Larimar. Domácí obyvatelstvo se nejpotřebnějším zbožím zásobuje především na místních trzích. Za pár pesos lze nakoupit všechno. Také jídlo je laciné a chutné. Možná trochu nezvyklé pro mlsný evropský jazyk, avšak dostatečně bezpečné pro evropský žaludek. A má to i svoji tradici. Vždyť anglické slovo pro grilování barbecue pochází z jazyka Tainů. Botanická zahrada leží sice daleko za městem, přesto se vyplatí navštívit. Na rozlehlém pozemku lze obdivovat domácí flóru, exotické rostliny a velké množství nejrůznějších orchidejí. Místním uměleckým klenotem jsou hodiny vytvořené z květin. Kdyby se snad mezi všemi výlety a prohlídkami mělo zatáhnout nebe, pak se vůbec nic neděje. Mraky a s nimi prudké dešťové srážky se většinou rozplynou zrovna tak rychle, jak přišly. Stačí se jen někam krátce schovat a čekat do té doby, dokud nevysvětne sluníčko. Po dešti udělá výlet do japonské části zahrady ještě větší radost, než za prudkého žhavého karibského slunce. Botanická zahrada Rafael Moscoso je největším v celém Karibiku. Obrovský areál mohou návštěvníci lehce objet malou železnicí. Nikdo by si neměl nechat ujít výlet do Acuario Nacional, které leží jen několik málo kilometrů na východ od města, směrem do Boky Chiky. Zde se naskýtá ideální příležitost obdivovat velmi zblízka mořské krávy, zvané manatís. Akvárium je moderně zařízeno. Za skleněnými stěnami nabízí návštěvníkům možnost pozorovat početné druhy domácích ryb a mořských želv. Otevřená architektura je pro Evropany, zvyklé na déšť, nezvyklá. O to větší zábavu poskytuje procházka těmito rozlehlými prostorami. Ve skleněném tunelu se návštěvník může suchou nohou ponořit do podvodního světa a pozorovat žraloky a jiné obyvatele oceánu. Návštěvníkům nabízí Parque Los Tres Ojos, park tří očí, tropickou vegetaci, rostoucí ve slujích porostlých bizarními krápníky. Park byl pojmenován podle 3 pitoreskně položených vápencových jezírek. Ještě před několika roky byly jeskyně přístupné ke koupání, nyní je možné je obdivovat pouze s odstupem z bezpečných stezek.
Po opuštění Santo Dominga západním směrem se všude kolem začíná rychle měnit vegetace. Palmové háje vystřídala vyprahlá step. Pod žhavým sluncem odolávají horku kaktusy dorůstající velikosti dospělého člověka. Trnové keře poskytují jen málo stínu. Velkolepá westernová kulisa, končící až u pláží západně od Barahony. Doposud zde bylo jen velmi málo hotelových komplexů. U těch stávajících však návštěvník nepostrádá nic z komfortu, na který jsou turisté zvyklí z Punta Cany anebo od severního pobřeží. Hned vedle hotelového komplexu leží vesnice Bauruco. Střechy jsou pokryty palmovými listy, stěny jsou vyrobeny z palmového dřeva. Řeznictví není každý den otevřené, poráží se tehdy, kdykoliv je řezník přesvědčen, že je proto vhodný den. Lednice ani mrazáky zde neexistují. A i kdyby si to mohl někdo dovolit, není tu elektrický proud. Proto se vše vaří čerstvé a hned se to také sní. Maso je sice laciné, ale lidé zde vydělávají málo, nebo téměř nic. Práce je vzácná. Do této části země se zatoulá jenom velmi málo turistů a nedaleké Larimarské doly zaměstnávají pouze několik silných mužů. I přes bídu a chudobu jsou lidé přátelští, užívají si života, kdykoliv se k tomu naskytne ta pravá příležitost. Od Bauruca se cesta klikatí podél pobřeží a nabízí nádherné pohledy na El Paraíso. Z vyhlídkových teras je překrásný pohled na rozsáhlé pláže a rybářské čluny v dáli. Příkré útesy sahají daleko do Karibského moře. Cesta vede kolem sochy odvážného indiánského náčelníka Enriquia, který se usadil v této pusté krajině, aby odsud s posledními tajiny bojoval proti španělské nadvládě. O tuto vyschlou půdu, na které se kromě kaktusů a suchých křovisek ničemu nedaří, neměli Španělé žádný zájem. Přitom je toto území geologickou zvláštností. V rokli, uložené 40 metrů pod hladinou moře, leží slané jezero Lago Enriquio. Při několika hodinové jízdě lodí se odkrývá celá krása této originální divočiny. Jezero nabízí milovníkům přírody zcela mimořádné potěšení. Pouze zde lze ještě nalézt poslední americké krokodýly. 1,5 metru dlouzí dravci číhají v bahnité vodě na svoji kořist. K jejich nejoblíbenější kořisti patří velcí ptáci. Není proto divu, že růžoví kolpíci obecní dávají přednost mírně zvýšenému místu odpočinku. Oproti nim však kráčí pelikáni mělkou vodou kolem krokodýlu tak, jako by se jich vůbec nic nedotýkalo. Zvířata dorůstají délky 1,4 metru. Každoročně nakladou 2 vejce a své potomky vychovávají v hnízdech uprostřed bahna. Jejich potrava se stává výlučně z růžových hráčků, které si filtrují z vody.
Náčelník Enriquillo odsud útočil po celých dlouhých 14 let proti Španělům, až mu konečně roku 1533 byla na Kozím ostrově Isla Cabritos předána první mírová smlouva Nového světa. Avšak o 50 let později byli Tainové přesto vyhubeni. Kaktusy stojí tak blízko sebe, že mezi nimi nelze prolézt. Přímo ideální úkryt, nejenom pro člověka. Mezi kaktusy ve stínu vyschlého lesa se na zemi bleskurychle myhnou leguáni. Perfektní místo k pozorování těchto pravěkých zvířat z nejbližší vzdálenosti. Žijí zde i jiní tvorové, kteří milují horko a sucho. Na ostrově stojí malá základna, která podává informace o flóře a fauně u Lago Enriquillo. Po exkurzi láká osvěžující koupel. Nádrž Piscina Azufrada je napájena pramenem chladivé, průzračné vody. Silnice Dominikánské republiky jsou sice dobře postavené, avšak technické nedostatky na vozidlech, přeceňování sama sebe a rum si vyžadují své oběti. Ten, kdo se vydá vypůjčeným vozem po ostrově, by měl jezdit na výsost opatrně. Cesta pokračuje podél malých oáz, ve kterých rostou pomeranče a citróny, a podél vyhaslých sopek k velkému mystériu Dominikánské republiky. Zcela v blízkosti jezera Lago Enriquillo leží zvláštní místo – Polo Magnético. Zdá se, že zde nepůsobí přírodní zákony. Smysly napovídají, že silnice vede z kopce dolů, avšak láhev se kutálí směrem nahoru do kopce. Teprve v posledních letech se znalcům podařilo tuto hádanku vyřešit. Údajně se jedná o optický klam. Místním lidem z nedaleké vesnice je hra se zemskou přitažlivostí zcela lhostejná. Hlavní věcí je, že se mohou oddávat své oblíbené činnosti. Domino je oblíbenou hrou ostrovanů. Přestože se jedná o pouhou hru, věnují se jí místní tělem i duší. Nejenom vysoké teploty, které mohou v letních měsících dosahovat až 40 stupňů Celsia, také pestrobarevné domy připomínají Afriku. Mnoho venkovských obyvatel na západě země jsou potomky bývalých otroků, kteří byli do Nového světa zavlečeni Španěli. Čím více se proniká do vnitrozemí, tím je půda úrodnější a všude se do dálky rozprostírají banánové plantáže. Banány na vaření, zvané platános, se v místní kuchyni používají stejně jako u nás brambory. Dokonce i podobně chutnají. Jarabacoa leží v zeleném srdci Dominikánské republiky. Město se chlubí věčným jarem. Jméno znamená v řeči Tainů vodní země. Město roste rychle, rychleji než jeho infrastruktura. Pro turisty je město výchozím bodem nespočetných aktivit. Hlavní město Dominikánských Alp je připraveno na příliv turistů četnými malými hotýlky. Pro domácí obyvatele se v posledních letech mnoho změnilo. Například osly byly nahrazeni nákladními automobily a motorkami. Jedné věci však muži zůstali věrni – kohoutím zápasům a sázkám. Galéra, aréna kohoutích zápasů, existuje v každé vesnici. Kasíno prostého muže. Dobrý kohout může stát až několik set dolarů. Gladiátoři, tedy vlastně kohouti, jsou před zápasy pečlivě posuzováni, váženi a jejich přednosti jsou hlasitě vychvalovány. Sázky jsou právoplatně přijímány bookmakerem.
Kasíruje se a vyplácí rovnou po každém zápase. Přirozené ostruhy jsou nahrazeny ostrými smrtícími pařáty z umělé hmoty. Jen málo kdy oba zápasící kohouti souboj přežijí. Zatímco se kohouti pobíháním zahřívají, u mužů stoupá vzrušení. Nejeden z nich zde již prohrál celou měsíční výplatu. Nálada je na bodu varu. Boj trvá jen krátce, většinou pouze několik minut, během kterých se rozhodne o osudu kohouta i jeho majitele. Zda všechno prohrál, anebo všechno vyhrál. Stejně jako v normálním životě, i zde leží velmi blízko sebe štěstí a tragédie, bohatství anebo bída. Co jeden prohraje, to druhý vyhraje. Smůla jednoho může znamenat štěstí a zábavu pro druhého. A zatímco poražený putuje do hrnce, na svůj zápas čeká již další generace bojovných kohoutů. Za městem Jarabacoa se setkávají všichni ti, kteří chtějí aktivně prožívat pobyt v přírodě. Sytá zeleň, protkaná sítí říček, tvoří přirozenou kulisu dovolené plné dobrodružství. Vrcholem je putování k vodopádu Saltos de Baiguate. Podle pověsti se zde před 200 lety stal hrozný zločin. Jeden mnich veřejně odsoudil velkostatkáře za týrání a mučení otroků. On si však nenechal veřejný pranýř líbit a bez okolků mnicha utopil. Krátce na to zemřela záhadným způsobem farmářova žena. Muž se synem ze strachu utekl, avšak u vodopádu Baiguate se jeho kůň splašil a on se i se synem zřítil do propasti. Ještě dnes bývá slyšet výkřik Španěla u Salto de Baiguate, jednou provždy uvězněného v ozvěně kaňonu. Turisté se při jízdě na koňském hřbetě raději nechávají doprovázet místními lidmi, aby si byli jisti, že se kůň bude držet správné cesty. Zatímco turisté objevují ostrov z koňského sedla, připravují početní zaměstnanci na ranči Jarabacoa občerstvení. Na horkém kameni pečené chlebové placky se slanou kůrkou. Skutečná pochoutka. Stále více turistů se může přesvědčit, že Dominikánská republika nabízí nejen hotely se službami all inclusive, nýbrž je také fascinující zemí pro nadšence kanoistiky, raftingu a jízdy na koni. K vodopádům Saltos de Jimenoa jsou organizovány společné výlety. Po vyšlapaných stezkách dorazí každý návštěvník k působivým vodopádům uprostřed džungle. A přitom si každý užije trochu dobrodružství.
Největší výzvou je výstup na vrchol hory Pico Duarte, která je se svými 3200 metry nejvyšší v celém Karibiku. Dobrodružství, které by se mělo naplánovat na několik dní. Z Jarabacoy vede cesta dolů na jih do Konstanci. Městečko se rozprostírá v úrodné kotlině ve výši 1200 metrů. Celé zdejší území je zeleninovou zahradou republiky. Město samotné se chlubí pouze jedním jednoduchým kostelíkem. Pohřeb je vždy velkým zážitkem. Existují dokonce placení truchlící pozůstalí, kteří na objednávku pláčí až tkají, neboť právě podle těchto projevů určují ostrované oblíbenost zemřelého. Z úrodného údolí vede cesta dále pick-upem Guagua, oblíbeným dopravním prostředkem ostrovanu. Charakteristickým znakem Santiago de los Caballeros je 67 metrů vysoký pomník hrdinů, ozdobený na vrcholu sochou Krista, který nechal ve 40. letech minulého století postavit diktátor Trujillo. Město založené Bartolomeem Colónem, bratrem Krištofa Kolumba, má již více než 1 milion obyvatel. Je sídlem univerzity a nabízí velké množství kulturních akcí. Rozprostírá se mezi řekami Rio Yaque del Norte a Rio Juna a je centrem zemědělství a průmyslu. Důležitým vývozním produktem Dominikánské republiky jsou doutníky. Jenom v samotném Santiagu jsou 3 tabákové manufaktury. Kolumbus se poprvé setkal s kouřícími tajiny na Kubě. Místní lidé nazývali rostliny, jejíž kouř inhalovali, tabako. Zkušení dělníci zvládnou umotat denně až 300 doutníků. Váhově se smějí odlišovat nejvýše o 2 gramy. Každý z pracovníků, který zde sedí, má za sebou 4 až 6měsíční trénink. Až do ukončení tréninku nesmí nikdo provádět mísení tabákových druhů, které byly uskladňovány až po dobu 6 let. Nesmí doutníky rolovat ani slepovat vrchní listy pryskyřicí. Mnoho známých výrobců si nechává vyrábět doutníky v Dominikánské republice. Z ušlechtilých, jemných tabákových druhů vznikají díky zručnosti motačů hotová umělecká díla, za která milovníci aficionados zaplatí pěknou hromádku peněz. Peněz, které se posléze rozplynou v modravém dýmu. Na severním pobřeží nedaleko Puerto Plata láká návštěvníky dlouhá takzvaná zlatá pláž, Playa Dorada, která dělá svému jménu skutečnou čest. Tento hotelový komplex nabízí mnoho možností využití volného času a četné výlety. Jednou z atrakcí je také golfové hřiště s 18 jamkami. Na pěstěném trávníku se již nejednomu návštěvníkovi podařilo vylepšit si handicap. Jako lákavý blízký cíl se za golfovým hřištěm tyčí Pico Isabel de Torres. Nikdo však nemusí vystoupat 793 metrů pěšky. Výstup usnadňuje lanová dráha, avšak i jízda lanovkou by se mohla stát malým dobrodružstvím. Za větru, který zde často vane, se kabinky rychle rozkolíbají. Na vrcholu rozpíná své paže na ochranu Puerto Plata předimenzovaná postava Krista. Od sochy se nabízí úžasný pohled na stříbrný přístav, podle něhož se jmenuje i město Puerto Plata.
Stříbro se již odsud neodváží, za to je přístav překladištěm celého severního pobřeží. Dostává se sem zboží z celého světa, neboť tato malá země nedokáže vyprodukovat mnoho průmyslových výrobků. Dovozní cla jsou ohromná, až do výše 100% ceny. Tím se stala hlavním zdrojem příjmu země. Starý vjezd do přístavu je hlídán z pevnosti Fortaleza San Felipe. Opevnění, které bylo postaveno mezi roky 1520 a 1585, sloužilo jako záštita proti pirátům. V pozdějších letech však bylo většinou využíváno jako vězení. Roku 1844 zde byl také uvězněn osvoboditel národa Juan Pablo Duarte. Uvnitř pevnosti se ukrývá nepříliš zajímavá směsice dělových koulí, ostruh a mincí. Vhodnější k prohlídce je však další jantarové muzeum a galerie v centru města. Fascinující exponáty z pozůstatky tvorů, uzavřených po miliony roků v jantaru, připomínají Jurský park. Exponáty ze života Tainů svědčí o jejich řemeslných schopnostech. Bohužel zůstalo jen velmi málo památek na tento vyhubený národ. Jejich umění i kultura zůstávají neznámými. Dalším svědkem minulosti je stará parní lokomotiva. Pozůstatky staré úzkokolejné dráhy, kterou byla dopravována cukrová třtina z vnitrozemí do Puerta Plata. Na pobřežní promenádě Malecón drží stráž Neptun. V posledních letech se zde mnoho změnilo. Byly vystavěny nové části ochranné hráze, na jiných místech byly původní hráze vyspraveny. Ve městě je vidět mnoho stavenišť, i přesto, že vládní rozpočet je velmi těsný a všude je nedostatek financí. Rozvíjející se turismus přinesl nové zdroje zisku, bohužel však došlo k propadu cen za cukr i dalších zemědělských produktů. Peníze chybí zkrátka všude. Přitom však v Puerto Plata je i značné bohatství a blahobyt. Zdejší vily jsou zářivě bílé a příjmy majitelů se odráží v průměru satelitních antén. Místní zahrady jsou vzorně udržované a auta čerstvě naleštěná. Avšak podstatná část obyvatelstva musí počítat každé peso, pokud však vůbec umí počítat. Stejně jako každé větší město má i Puerto Plata svůj trh. Pro místní obyvatele je trh místem schůzek, komunikačním centrem a místem výměny zboží. Pochopitelně zde lze také nakupovat a co je důležité, především levně. Zboží je čerstvé a má dobrou kvalitu a přitom je cenově mnohem výhodnější než zboží ze supermarketu. A ten, komu nevadí, že zde produkty nejsou zcela patřičně nabízeny, nebo obsluha k zákazníkům patřičně pozorná, ten zde může za několik málo peso zaopatřit celou rodinu. A pokud se navíc dokáží i různé rodiny spojit a společně i vaří, pak nejenom ušetří peníze, ale přináší to všem i mnoho radosti. Společenské mentalitě ostrovanů tato forma velmi vyhovuje. V žádném případě nepatří k samotářům. Rodina a přátelé jsou pro ně velmi důležitou složkou života, pokud dokonce ne nejdůležitější součástí. Další významnou část jejich života řídí katolická církev. 90% zdejšího obyvatelstva je pokřtěno. Není tedy divu, že čerstvě zrenovovaná katedrála San Felipe vévodí centrum města a kazatelé mohou při každé příležitosti s uspokojením přehlížet početné davy věřících.
A protože Ostrované velmi rádi slaví, pravidelně se i v případě světských slavností patřičně vyšňoří. Jako například při oslavě narození zakladatele státu Juana Pabla de Duarteho. Za hlasitého doprovodu všech možných i nemožných nástrojů a předmětů pochodují městem celé školy i nejrůznější spolky. Odpoledne se pak dle chuti a nálady tancuje naprosto všude. Místní lidé mají rytmus v krvi. Hudba a tanec jsou pro ně stejně důležité jako vzduch k dýchání. Již v 18. století si poznamenal francouzský kněz Padre Labat. Nevěřím, že by kdekoliv jinde na světě existoval jiný národ, který by tak rád tancoval. Tanec merengue je národním tancem Dominikánské republiky. Údajně vznikl z kombinace tanců afrických otroků a francouzského menuetu, který v 18. století pozoroval prostý lid u svých bílých pánů, aby ho pak s posměchem napodoboval. Slavný dominikánský karneval je jednou z dalších příležitostí k bujarým oslavám. Každoročně až do 27. února po dobu více než 3 týdnů táhnou ulicemi divoce kostýmované skupiny. Přestože je karneval pořádán teprve od 50. let minulého století, dnes může svojí nápaditostí lehce konkurovat velkolepým oslavám v Rio de Janeiro a nebo v Benátkách. Nesčetné fantazijní postavy oblečené do nápaditých pestrých kostýmů a hrůzostrašných masek zaplňují ulice měst. Hlavně, že je důvod k oslavě a je zcela nepodstatné, kde, kdy a proč se slaví. Hnacím motorem bezuzdného veselí je všude dostupný rum. Dominikánská republika vyrábí z cukrové třtiny obrovské množství rumu. Jenom samotná továrna Brugal v Puerto Plata denně plní 360 000 lahví. Trhu dominují 3 značky s označením velké B, Barcelo, Bermudez a Brugal. Rum je levný a většinou se neodměřuje na sklenice, nýbrž na celé láhve. Cukrová třtina a výroba rumu jsou velmi úzce propojeny. Koloniální vládci započali velmi záhy s destilací vysokoprocentní lihoviny, rumu ze sladké šťávy cukrové třtiny. Ten byl pak odesílán do Evropy, a to na stejných lodích, na kterých byli do Nového světa přiváženi otroci. V současnosti je však celých 90% produkce určeno ke spotřebě na domácím trhu. V podnikové prodejně palírny v Brugalu si turisté jako suvenýr rádi zakoupí nejednu lahev rumu. Ten, kdo chce uniknout ruchu Puerta Plata a místo toho hledá dobrodružství v přírodě, tomu lze doporučit výlet k 7 vodopádům Dama Chagua. Po krátkém putování podél řeky se turisté ocitají u malé nádrže, u které začíná sestup do pozoruhodné propasti. Domácí průvodci jsou dostatečně zkušení, aby umožnili toto dobrodružství i méně sportovně založeným návštěvníkům. Velmi obtížný terén. Během sestupu si odvážlivci mohou ověřit svoje schopnosti. A ten, kdo se okolo sebe dobře rozhlíží, objeví ještě navíc i tuto zdejší ropuchu. Zacházení s exotickou zvěří zde není vždy zcela v pořádku. Avšak turisté jsou žhaví zážitků a ti, kterých se to týká, těch se nikdo neptá.
Ať se jedná o pavouky, papoušky a nebo hady. A aby neprotestovali, svazuje se jim tlama. Jiní živočichové jsou dokonce pojídáni zaživa. K rozptýlení turistů spoliká průvodce plnou dlaň termitů. Údajně nechutnají právě nejhůře. Mají mírně oříškovou příchuť. Templo de las Americas, postavený v koloniálním stylu, připomíná misionářské období. Je postaven v bezprostřední blízkosti prvního opevněného osídlení v Novém světě, La Isabela. Již od počátku bylo toto osídlení jakoby prokleté. Po přistání Španělů u zdejších břehů onemocnělo mnoho členů posádky tropickými nemocemi, neboť nesnášeli zdejší horké a vlhké ovzduší. Přesto však velmi záhy začali budovat další město Santo Domingo. Hřbitov se však plnil rychleji, než rostlo město. Rostla i nespokojenost. V zadní části hřbitova jsou pochováni Španělé. Vepředu byl hřbitov určen místním tajinům, kteří pohřbívali své blízké nejrůznějšími způsoby. Zde jsou viditelné základy prvního kostela Nového světa. Bohužel víc než tyto ruiny se nedochovalo. Zde se pravděpodobně jedná o hrob nějakého Španěla, neboť je pochován s překříženými pažemi. Indiáni věřili ve znovuzrození, proto pochovávali své mrtvé v poloze plodu v těle matky. Tento muž umřel na malárii a v době, kdy zemřel, měl asi 37 let. Nesčetné množství moskytů rychle rozšiřovalo tuto smrtelnou nemoc mezi Španěli. Jejich imunitní systém nebyl na tropické nemoci připraven. Roku 1493 zde ve městě La Isabela stála největší budova Nového světa. Stavba sloužila 50 let jako radnice a sídlo vlády. Obrovskou střechu nesly mohutné sloupy. Dodnes zůstala zachována originální střešní krytina. Za domem stála další budova, která byla využívána jako skladiště zbraní, potravin, léků a tak dále. První velký sklad v Novém světě. Z těchto budov se zachoval jen nepatrný zlomek. Hromada originálních cihel je jedinou památkou. Všechno ostatní muselo být rekonstruováno. Ruiny mnohokrát navštívili hledači pokladů. A navíc v 50. letech pochopil jeden z bagristů příkaz diktátora Trujilla k odklizení zbytků staveb zcela chybně a jednoduše sesul ruiny do moře. Vstup do muzea La Isabela. Nově postavené muzeum je denně otevřeno. Výstava podává výpověď o Kolumbových cestách. Je zde vystaven i model Kolumbovy lodi Santa Maria. Je až neuvěřitelné, jak malé byly čluny, kterými Kolumbus přeplul Atlantik. V muzeu se návštěvníci doví i něco málo ze života původních tajnů. Před muzeem jsou umístěna děla a stará kánoje. Z tohoto místa kdysi přehlížel Kolumbus Nový svět. Dnes v nedalekém bezpečném přístavu Luperón kotví luxusní jachty. Každá z těchto lodí je na daleko vyšší úrovni, než byla Kolumbova Santa Maria. Necelých 30 kilometrů na východ od Puerta Plata leží v malém zálivu městečko Sosua. Lehce přehlédnutelné lázeňské město nabízí cenově výhodné ubytování s rušným nočním životem. Hned za písečnou pláží najdou turisté vše, co srdce ráčí. Stánky s chutnými pokrmy, obchůdky se suvenýry a posezení u skleničky. Zdejší naivní malba je silně ovlivněna životem na Haiti. Vrací se zpět k africko-kreolským kořenům.
Na příliš barevných obrazech se objevují nejrůznější motivy každodenního života. Tyto obrazy jsou nabízeny téměř na všech náměstích a prostranstvích v blízkosti turistických center. A s trochou štěstí se můžete dívat umělcům i přes rameno. Ještě o kousek dále směrem na východ, hned za rušnou městskou ulicí leží pláž Cabarete. Každému nadšenému surfaři se toto jméno doslova rozplývá na jazyku. Skutečný ráj pro ty, kteří hledají své štěstí ve větru, vodě a vlnách. To nejlepší na této zátoce je skutečnost, že zde ráno vane pouze mírný vánek, ideální pro začátečníky každého věku. Odpoledne přichází přesný jako hodinky čerstvý vítr. A potom to začíná. Profíci z celého světa sem přijíždí, aby se vydováděli ve vlnách. V posledních několika letech je jeden úsek pláže vyhrazen surfařům s drakem. Nejedná se o žádný jednoduchý sport. Ovšem, pokud se zdá někomu klasická jízda na surfu příliš nudnou nebo jednoduchou, tomu přinese tento nový fascinující druh sportu řádnou porci vzrušení. Výlet k laguně Gry Gry je výrazně klidnější. Velmi neobvyklý je již samotný příjezd na člunu mangrovníkovou džunglí. Mezi vzdušnými kořeny se ve vodě odrážejí mraky a v korunách stromů sedí na svých hnízdech početná hejna volavek. Sladkovodní laguna je spojena s otevřeným mořem přirozeným kanálem. Zde přidávají řidiči člunům plyn. Nyní se vyplatí mít u sebe šnorchl a potápěčské brýle. Velmi blízko pod hladinou vody se prohánějí hejna ryb a všemi barvami se třpytí trsy korálů. Na bizarních skalních útvarech divokého pobřeží se rádi koupou a sluní i místní obyvatelé. Cesta pokračuje směrem k poloostrovu Samana, okolo jednoho z mnoha působivých stromů, kde odpočívají a nocují stovky volavek. Jedeme podél rozsáhlých rýžových polí, které stále ještě domorodci orají s vodními bůvoly. Mechanizace zemědělství v Dominikánské republice ještě příliš nepokročila. Tomu odpovídají i nízké výnosy. Příslušně drahé jsou i zemědělské produkty, které se nemohou uchytit na světových trzích. Ovšem navíc by větší automatizace zvýšila i nezaměstnanost. Začarovaný kruh. V malém městečku Samana na stejnojmenném poloostrově v nově postaveném muzeu lze získat mnoho informací o fauně i flóře této části země. Místní průvodci podávají výklad v angličtině nebo ve španělštině. Zvláštní pozornost je věnována velrybám, jejichž populace v posledních letech zůstává díky mezinárodnímu zákazu lovu stabilní.
Vystavená kostra velryby poskytuje pouze částečný přehled o velikosti těchto zvířat. Muzeum je příliš malé, aby bylo možné kostry těchto zvířat ukazovat v celé velikosti. Je však velmi zajímavé získat informace o přírodním bohatství tohoto ostrova od zkušených biologů. A ten, kdo má chuť, ten se může od ledna do března účastnit výjížděk za pozorováním velryb kosatek. Každoročně se jich v zálivu objevuje přibližně až 300 kusů. Velryby se zde páří a přivádí na svět potomstvo. Je to doslova nezapomenutelný zážitek, když se z moře náhle v bezprostřední blízkosti vynoří 40tunový kolos. Na zpáteční cestě učiní většinou všechny čluny krátkou zastávku na ostrově Cayo Levantado. Tento proslavený ostrov je také nazýván ostrovem Bacardi. Na Levantádu je každý ostrovan hrdý na to, že zde byl natáčen reklamní spot na Bacardi. Zcela bez přehánění je Playa Bacardi skutečně nezapomenutelně krásnou pláží. Ten, kdo zde spočine v mělké vodě mezi lovícími pelikány, ten pozná, co je štěstí. Na jižním výběžku v Las Garrelas, na hony vzdáleném od všech oblastí all inclusive, existují ještě malé hotýlky, vyzařující zcela osobitý šarm a pohostinnost. V El Marinique nachází návštěvník harmonii a uklidnění s individuálním přístupem. Na malé vyvýšení je pouhých několik málo metrů od pláže, jsou v zahradě plné palem postaveny 4 bungalovy, jejichž vkusné a s láskou vybavené prostory slibují prožití krásných dnů, plných odpočinku, zcela mimo ruch velkých hotelových komplexů. Malá, udržovaná usedlost je plná tropických květů. Vše je perfektně sladěno a domyšleno do nejmenších detailů. Pohoda pro všechny smysly. Ne zcela vzdálené od velkých turistických center, přesto však s individuálním přístupem, je středisko Las Terrenas. Exkluzivní Kolibry hotel leží přímo naproti široké písečné pláži. Ještě před několika lety byla tato vesnička ospalou rybářskou osadou. V průběhu času se toto místo stalo tajným typem všech potápěčů a individuálních turistů, kteří se sice nechtějí ochudit o slunce a pláže, avšak rádi se vzdají luxusu systému all inclusive. Navíc je Las Terrenas také centrem všech milovníků koní. Z tohoto místa se konají několikadenní výlety do vnitrozemí. Je to ta nejlepší cesta k poznávání země i lidí. Výlety jsou sestavovány dle jezdeckých dovedností účastníků, pro začátečníky, ale i pro dobré jezdce. Největším zážitkem je návštěva vodopádu El Limón, ke kterému se lze nejlépe dostat právě pouze na koni. Kaskádovité vodopády, zasazené do tropické kulisy, lákají k odpočinku. Ten, kdo má chuť, se zde může v osvěžující vodě i vykoupat. Vodopády jsou oblíbeným cílem turistů z Las Terrenas a Samany. Nejvhodnější dobou k návštěvě vodopádů je brzké odpoledne, ve chvíli, kdy všichni turisté opět odcestovali.
Cesta pokračuje dále podél malé říčky. Na příští zastávce na malém pahorku se otevírá výhled na celé severní pobřeží Samanas a Las Terenas. Není nutné být právě zapáleným jezdcem, aby bylo možné pochopit pocit štěstí z jízdy na koni po pobřeží Hispanioly. Bylo by chybou zredukovat celou Dominikánskou republiku na pouhé karibské klišé, vyjádřené hotelovými komplexy all inclusive. Žijí zde především spokojení lidé, kteří se i přes chudobu a všednost života přenášejí s úsměvem a s radostí ze života. To vše jsou vlastnosti, na kterých mají možnost se podílet i návštěvníci této krásné země. Na tomto místě je dobré si připomenout slova Kryštofa Kolumba. Skutečnost zdaleka překonává očekávání všech našich snů a představ.